moudrá jako jediná, zodpovědná, je to přesně včas. Ne, to tam nedávej. No, ona to jako není pravda, ale dneska zrovna jo. Ježiši! Holky, vy jste mě špehovali. No, trošičku. Ahoj. Ahoj. Čauka. Tak jdeme do studia? Jdeme. Tak jo. Natáčení. Jo, já taky. Mně napadlo tak včera o půlnoci, aby jsme tam ještě mohli v jednom tom záběru dolepšit. A co jste teda vymyslela? No, víte, jak je tady takový to... Po co se tam děje? No super, ale nikdo nám nic neřekl. Hele, něco zkusím. To podle mě nepůjde. Nejde to. Ale co když to mají pro nás nějaký překvapení? No, nevypadá to. Já teďka zkusím zavolat takový tý hodný paní, která nám vždycky otevírá. To je dobrý nápad. Tak jo. Dobrý den, my jsme dneska chtěli natáčet ve studiu a... Ne, studio je zavřený, staví se tam a nikdo tam nesmí. No to jsme si právě všimli, no. A co se děje? Jsou tam dělnice, je tam bordel, nikdo tam nesmí. Jo, no. No tak my jdeme domů, no. Jo. Tak děkujem, nashledanou. Není zač. Jo. No, to neznělo úplně nejlíp. Prostě něco se tam děje a my tam teďka prostě nemůžeme. No tak asi dojíme zmrzku a jdem domů, ne? A palačinka jako nic? No, tak dojíme zmrzlinu a palačinku a půjdeme domů, ne? A napříště si vymyslíme něco mimo studio. Loli, víme, co si myslíte, že se děje v našem studiu? Napište nám to do YouTube komunity nebo na Instagram. No a my se loučíme. Tahle Lolimánie byla taková zvláštní. Víš, nebyla úplně vtipná. No tak udělej něco vtipnýho. No. Tak jo.